boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně vítám u výkladu Velká dvanáctka, tvoje cesta nadcházejícím rokem. Mám tady připravené karty Anděle hvězdného Avalonu, Padlí andělé, což jsou mé výtvory. Dají se zakoupit na The Game Crafter. Pak tu mám balíček tarot keltských draků, kivadlo a samozřejmě tady karta Tanečník slunce, která nám udává téma, respektive úhel pohledu, který bychom měli zastat. A my víme, že máme také zohledňovat dobro druhých lidí. No, já si tady a zamíchám karty. Jsem zvědavý, jak to bude s tím nadcházejícím rokem, co vám všechno přinese. Nejprve si ale vytáhnu 12 karet. Vytáhnu si jednu kartu z Andělu hvězdného Avalonu. A cítím, že vytáhnu 5 padlých andělů. Když se podíváme, čím začíná vlastně váš nadcházející cyklus 12 měsíců, protože tady nepočítáme kalendářní rok, ale měsíc, kdy jste klikli na tento výklad, tak se tu otevírají určité možnosti, určité cesty, kterými se můžete vydat. A víceméně se před vámi otevírá dobrodružství, protože vy v tuhle chvíli tak úplně nevidíte za roh, nevidíte, co tam je. Je to jako když se máte přehoupnout přes vršek kopce a nevíte, jestli vás čeká nějaký dlouhý sestup, anebo jestli to je jenom nějaký krátký sestup a opět zase výšlap nahoru. Z toho důvodu je potřeba šetřit svou energii a je z toho důvodu potřeba být ve využití své energie taktický. Některé části vašeho života nemají výživu a je potřeba buď tu část života už vytrhnout i z kořeny a dát ji pryč a nahradit ji něčím novým,
a nebo se snažit zachovat ten kořenový systém té dané záležitosti, té dané věci. Rodí se tu určité nápady, rodí se tu určité myšlenky, které mohou mít potenciál, ale ten potenciál není okamžitý, vyžaduje hodně péče, 3 roky, a vy se můžete vydat těžkou cestou za ziskem, ale o to víc naplňující, o to víc dobrodružnější, o to víc v podstatě promyšlenější, protože tady vidět, že strategické myšlení máte. Druhý měsíc se tu ukazuje na to, že se vracíte jakoby do reality, do toho všedního dne. To znamená, že ten měsíc teď je jakoby plný možností, plný očekávání, plný naději, a je důležité se od nich odpoutat a vrátit se do toho tady a teď a užívat si, co mi teď současný okamžik v podstatě nabízí. A může to být pro někoho šok, protože najednou jakoby praskne zase ta bublina, ale je to osvobozující. Pro někoho to může být vystoupení, vyložení ze nějakých stereotypů či odložení pracovní náplně, která tu byla po nějaký čas jako dominantní. S tím, že se člověk snaží vybalancovat určité věci, tak může dojít k nějakému závěru. A u někoho to může být závěr, že to, co žil, mu už nevyhovuje a je potřeba s tím skoncovat. A nebo to pro někoho může být zkrátka začátek nové cesty. To, že věci končí sami o sobě. Vy tu stojíte, je tu energie takového napětí a ten druhý měsíc může být tím napětí prošpikovaný, přičemž to napětí bude ve vzduchu a vy ho budete jenom neznatelně cítit. O to víc na vás můžou dolehnout události 3. měsíce, kdy skutečně budete pociťovat zármutek, bolest, trápení, kdy se vám bude těžko spát. A na druhou stranu v této kartě je určitá naděje, protože když něco skončí, něco, i třeba to, co jsme měli rádi, tak se dělá energeticky prostor pro určité možnosti a byť to nelibě neseme, ty možnosti a ty plány, které jsme měli, se musí začít nějakým způsobem realizovat. 4. měsíc je tu taková jakoby porážka, je tu energie, oh, bože, co jsem to zase udělal, co jsem komu udělal, že já musím žít tohle. Probudí se ego a začne to nějakým způsobem hodnotit. To, že tadyhle jste se cítili, jak jste se cítili, fajn, tady už to začínáte hodnotit, tady se začínáte zamotávat zbytečně do nějaké pasti, takže tyto 2 měsíce pro vás nebudou příliš optimistické. Je tam energetický sestup a nemusí tam být nic, čím byste to nahradili. Příležitosti ovšem, jak vyřešit tuto situaci, nastanou, nebudou na sebe dlouho čekat, jenom je vidět, že v tom čase, který přichází, už nebudete mít tu zářivou a jiskřivou energii, naopak vám bude unikat a není to jako, že máte otevřený kohoutek, to ne. Je to energie takového zlomeného srdce. Ať už to srdce zlomil kdo chtěl, člověk, situace, práce, prostě něco důležitého ve vašem životě končí, ale jenom proto, aby se objevila nová příležitost. Takže tady potom vy nahlížíte na tu situaci jako s odstupem, ale ten odstup je jako, že nejste v těle, nejste zakotvení
v tom, co je, ale pozorujete to a moc tomu nerozumíte. Tady si dávejte pozor, protože někteří lidé mohou vyhodnotit váš stav jako nepokorný a můžou se vám začít určité příležitosti vytrácet. Takže vy musíte jít do energie super, co skvělý, super, skvělý, co bych mohl dělat. Ale nemůžete si vybírat. Vybírání vás nějakým způsobem omezí. No, já upřímně řeknu, s tím bych měl taky trošku problém. Ano. Tadyhle se vyskytuje jakási osoba, a máme to zhruba 7. měsíc, která vám může pomoct svým vhledem, pokud sami ten vhled nezískáte. Pokud byste získali svůj vhled, bude to skrze nějakou zkoušku, která přijde a bude jako když vás to uhodí těžkou koulí do hlavy. Úplně to rozpojí nějaké staré myšlenkové obvody. No a zdá se, že si přeskládáte v hlavě co a jak a nabídete vnitřní konzistence, která tadyhle scházela. Tady jste jakoby vyhození ze své koleje, tady se to začíná spojovat. Zjišťujete, že jste něco přehlídli. A dokonce vám přijde co? Co to bylo? Takže po pár měsících dostanete vhled, který vám osvětlí, jak jste na tom byli a proč se ty věci vůbec děly. Což je dobré, protože vám to přinese touhu pokračovat dál. Je tady touha po změnách, chcete otevřít na jednu novou kapitolu. To všechno, co mělo přijít v podstatě tady, přichází až tady, když jste se teda vzpamatovali z toho otřesu. A to, co napíšete, by mělo být v diametrálně jiné energii, než jsem hovořil tady. Jsou věci, které přesto všechno nebudete chtít vidět, nebudete o nich ani chtít mluvit. Jsou věci, které budete chtít vypustit ze své paměti a zhruba ten 12. měsíc si, ne, že si poplácáte po rameni, to ne, ale uvědomíte si, čím jste prošli, jak jste to zvládli, a nebude se vám chtít bojovat dál, nebude se vám chtít pokračovat dál v tom duchu, že byste cítili nějakou křivdu. Tady přichází velké období takové únavy, kdy zaspíte to staré. Je to měsíc, kdy budete mít hodně času prospáno. A pokud to nebude skutečně ten spánek jako takový, tak budete všude usínat. Bude to na vás spadat jako deka v tramvaji, v autobuse. Je to takové to vždycky vytuhnutí někde na nepříčetné místě, na návštěvě usnete. A to jenom proto, abyste se oddělili od toho, co bylo. Já na těchto 12 karet rozložím padlé anděle, aby nám něco ještě málo pověděli k daným situacím. Tady mě zajímá první, tato karta, tato, tato a tato. Stan a Eso pentaklů. Může zde přijít nečekaný úspěch v aktivitě, kterou už nějaký čas vykonáváte. Může být spojený s hvězdami, nebo s showbiznesem, nebo s něčím, co je spojené se systémem hvězd. Dále je možné získat peníze na cestách, nebo tím, že se přestěhujete do nějaké velmi vzdálené krajiny. Zejména to jde jako do cesty těm, kteří se cítí doma všude.
Martin a desítka mečů mi dává jasný obrázek o zakončení vztahu, který byl pro vás důležitý, ale který už nemá co nabídnout. Bastian a sedmička mečů je, že se musíte vydat směrem zcela novým a nepoznaným. To znamená, vystupujete ze zaběhnutých kolejí. Serge a královna pentaklů dává kvalitě této ženě dost nervní. Je sice tvořivá, je hodně zaměřená na detail, ale její láska je podmíněna. Dokáže vám říct, že se jí nelíbí, jak mluvíte, ať mluvíte hlubším hlasem. Takže tam musíte velmi opatrně s ní jakoby zacházet, vycházet a stejně tak, pokud bychom to nevztahovali na jinou osobu a stáli to na vás, uvědomte si, kde všude jsou vaše zranění. Cesta spojená s nějakou činností, která vás naplňuje, s nějakým koníčkem, který vás může nějakým způsobem živit. Co znamená rozvíjení nějaké tvořivosti a pro nezadané je tu určitý románek. A co se týká andělu hvězdného Avalonu, tak ty nám to shrnují takto. Gehaniel, uvolňovač emocí. Uvědom si pouto s ostatními, si tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluj sám sebe, miluj víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Ale jsi perfektní takový, jaký jsi. To je to, co jsem tady cítil v těch kartách. I to, že tady jdu těmi kartami tak jakoby letem světem. Že vy dostáváte nějaké informace, se kterými si můžete pracovat. S tím, že potřebujete si své věci řešit po svém. Vy nepotřebujete žádné rady. Vy potřebujete projít určitými situacemi, získat z nich nějakou zkušenost, svou vlastní. Potřebujete si vzít na to čas a proto ten výklad neposkytuje rady, jak se něčemu vyhnout. To vy nepotřebujete. Vy se určitých věcí nebojíte, takže v klidu tím nadcházejícím rokem proplouvejte, uvolňujte své emoce, no a pokud bude někdy potřeba, můžete se na mě obrátit o nějaký vhled. Mějte se krásně. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.